Krásný dobrý večer, přátelé. Neděle, 21. hodina, 17. březen a stream s hostem a já vítám paní Bereniku Peštovou. Dobrý večer, paní dobrý poslankyně. Dobrý večer. Jste poslankyně. Jsem poslankyně. A vy máte, já bych měl říkat paní inženýrko taky, jsem se díval. A já jsem doktor. A máte doktorát velký. Tak... A já se na to nějak nepotrpím. Ne? Ne. Tedy já bych měl doktorát a neřekla byste mě, pane doktore, abych zešel. Já k tomu rozumím, no. Jsou ti malí lidé, no, ano. Ale pojďme začít. Zaprvé bude tady určitě hodně dotazů, už to vidím, už nám to tady skáče, ale nemůžu začít jinak než kauzou složky. No. Protože teď to všude v médiích běží. Dneska u té paní Tománkové byl váš pan Nacher a pan... Byl výborný. Byl výborný, držel se. No, tak je to průšvih s těma složkama? Ne, jako to je velká bouře ve sklenici vody. V každém případě se tady všichni vyjadřujeme k e-mailu, který je soukromý. Já si myslím, že ten, kdo mě sleduje, tak ví, že už několik týdnů se snažím zvednout téma pana Vondry, což si myslím, že je mnohem horší. Kdy pan Vondra vystoupil ve stejném pořadu, vytáhnul tam složku nebo respektive nějaký pamflet, o kterém ani neřekl, jestli je pravý nebo není pravý. No, řekl, on řekl, že to je možná. Že to je možná pravý, ale v každém případě... On řekl, že to je možná fake. No, řekl, že to je možná fake, ale ve finále potom vlastně řekl, že výsled neumí rusky. To je taky zajímavé, když jsme všichni maturovali z ruštiny, my to známe, že? Takže všichni jsme maturovali z ruštiny, notabene to má i ve svém CVčku, že rusky umí. A potom vlastně končilo to tím, že neví, co tam je, ale vyplývá z toho, že pan Jandejsek je kolaborant. Takže když máme pana Jandejska kolaboranta, já vím, že by se hlavně měl bránit pan Jandejsek, ale mě se to vložně dotklo. Jako. A když jsem vznášela, za prvý jsem chtěla zařadit bod a teď jsem interpelovala písemně pana premiéra, aby se mi k tomu vyjádřil jako vlastně vrchní představitel ODS, jak se k tomu postavila ODSka, ale hlavně chci jako vědět, jestli ten dokument byl pravý, to znamená, že se dostal k něčemu, k čemu se jako europoslanec si myslím neměl vůbec dostat. A pokud nebyl pravý, tak jak může někoho na základě toho nazvat, že je kolaborantem? Dobře, tak pana Vondru bychom měli. To jsme měli řešit, protože média to promlčela. Že? Všechna média to promlčela, nikde nic. Jako Česká televize to promlčela, Rádiožurnál to promlčela. To jsou vlastně ty, co platíme my z koncesionářských poplatků. Že? Takže my si tady někoho platíme, který má být investigativní a místo toho já se zase dozvím něco o Agrofertu. Mě zajímají tyhle ty věci, prostě to jsou důležité věci. To jako dneska už jsme se dostali do toho, že já sem přijdu a budu tady mávat nějakým papírem a budu říkat, že jste bývalý fašista, nebo jste kolaborant, nebo jako, kde to jsme? Jako? No jo, a tak to se nám děje tady, ne? No a místo toho teďku budeme tady řešit nějaký soukromý e-mail, jako a notabene, když si ho přečtete, já jsem si ho četla opravdu asi 30krát, ale já tam v něm, dobře, ano, nevyjádřil se peprně, omluvil se za to, protože, ale zase bavíme se o soukromém e-mailu, kdybychom se bavili o tom, že to někde řekl jako pan Kolář do televize a ještě je na to hrdý patřičně, že jo, potom se možná omluvil, ale to bylo ex post, kdy sám řekl, dejte to tam, kdežto on to poslal někomu soukromně, kdy chce pouze, aby mu někdo připravil materiály, až bude vystupovat v poslanecké sněmovně. Což takhle to děláme my všichni, že jo? Prostě taky si sbíráme informace, my za sebou nemáme aparát ministerský, aby nám dávali ty informace. My si je musíme ty informace sbírat sami. A jako když jsem si potom přečetla má děti, otazník, a další jazyky otazník. Jako, a co to je za vypovídající? No, a když dneska u paní Tománkový řeknou, no to jsem byla úplně vytočená, já myslím, že rozbiju televizi. Jak tam řeknou, ve své podstatě cítíte co tam je napsáno? Jako, cítíte to? Jako ten tón? Jaký tón? Strašně hezky voníte, já jsem si musel, abych nebyl to. Jo, dobře, aby jsme tady voní s tím se... Ne. Já nevím máte teď. Tento pánský, teda mimochodem, já vám hned...
Jo, příjemná vůně je to, no, příjemná. Ale to jsme utekli rychle. No ne, no tak já vás brzdím jenom. No mě nebrzděte, já jsem jako rozjetá, no ne, já jsem rozjetá, protože jak někdo může cítit tón z nějakého e-mailu, jak může cítit tón z nějaké SMSky. Dobře, ale jako co to je, jako snad se budeme bavit o tom, o té podstatě, a ne o tom, co si kdo má cítit, když něco čte, jako jo. Počkejte, ale ten samotný fakt, že tam byla zmíněna ta děcka, to je jako, rozumíte? A tak jako děcka, tak já taky, kdo mě zná, tak ví, že mám dvě děti. Tímto zdravím, teda aspoň jednu, doufám, že se kouká. A tak jako to jsou informace, které jsou známé, jako, ale on to třeba neví, protože on třeba to nestuduje, proto to chtěl jenom do podkladu. No a já už jsem taky zmiňovala, když jsem vystupovala kolikrát v poslanecké sněmovně, když mi tam mistrují ti poslanci, kteří jsou ročník 86 a výš, a začnou mi vysvětlovat, jaký to bylo za totality. Oni vůbec neví, o čem se baví. A začnou mi tam mistrovat, no tak to taky na ně vytáhnu a řeknu, proč mi to tady říkáte? Vy to znáte z doslechu, ale my jsme si to prožili. A jako vy mi tady nebudete říkat, jaký to bylo. Takže asi zřejmě to mělo mít stejnou nějakou konsekvenci, že by se ho zeptal na to, jestli on sám by svoje děti tam poslal třeba na tu Ukrajinu, protože samozřejmě všichni sledují, co se děje ve světě, že jo, jak Francie se k tomu postavila. Samozřejmě okamžitě to ta vlna, ty nevole tady se zedmula, že jo, protože nikdo z nás tam nechceme dát děti, nikdo nechceme, aby tady byla válka, nikdo nechceme svoje děti, aby, nebo naše děti, aby umírali. Jo. Zabrzděte. Já už zabrzdím. V klidu, to všechno probereme. Máme dost času, ale řekněte mi ještě, co teda podle vás ten Babišák chtěl vědět v tom mailu? On chtěl vědět jenom, tak kolik se má. Tak se ho zeptejte, jako co chtěl, on to řekl, co chtěl vědět, že on to tam je napsaný. On ve své podstatě chtěl vědět ty jeho jízdy, když vyjíždí, protože to je cestovka, že, co si budeme povídat, takže chtěl prostě vědět, jakým způsobem se tam, já nevím, jakým tam vystupoval, jak chránil zájmy České republiky, co pro Českou republiku se tam snažil vyjednat, že, když to tam bylo popsané, no a že v závěru, jestli má děti, otazník, jazyky, otazník a nic víc tam není. Jako. Ne, upřímně. Je to tak, že z toho nevyplývá, že by chtěl ty děcka někde pronásledovat? Ale v žádném případě to jsou ty věci, které se tady točíme, nebo respektive my se netočíme, my si to budeme povídat o tom v úterý na poslanecké sněmovně, že jo, kvůli tomu zvoláme mimořádnou schůzi. My jsme se snažili těch mimořádných schůzí svolat tolik, ale opravdu k věcem, které jsou pro naše lidi, pro naše občany, které jsou důležité. Nebo které jsou důležité a skončili jsme jak? Vystoupili 3 nebo 4 přednostní práva, my jsme si proto zvedli ruce, jich je víc, takže 109 proti nám a šli jsme domů. Jako. A ještě nám to samozřejmě s veselou parádou dávají na dny, kdy máme mít interpelace. Že jo? Takže my jsme teď po 3 měsících měli interpelace a oni to teďko budou dávat na oddiv. Že jo? A kdy oni si dají tu svou mimořádnou schůzi? No, oni si ji samozřejmě dají v úterý. Ne ve čtvrtek, že jo, nebo ve středu, kdy zasedá vláda. Jo? Ne, oni nám ji tam dají v úterý. A zase je to pokrytecký, protože než bude otevřená rozprava, tak jsem teďko koukala, je tam 19 lidí přihlášených s přednostním právem, na který my nemůžeme reagovat, takže my tam zase budeme sedět, přijde na nás řada někdy k ránu a ráno si tam budeme povídat s kým. Ty budou spinkat, že jo, protože oni si tam s náma nepůjdou diskutovat ve 1, ve 2 hodiny ráno. Takže jak, o čem to je? Je to o tom, aby si oni, 19 lidí vystoupilo, mezi nimi teda pravda jsou naši 3, ale 19 součet, oni vystoupí, řeknou nám, jak my jsme, jaký jsme, co jsme my zahajzli, když to tak řeknu slušně, to není nic prostýho, doufám. Ne, co jsme my zahajzli, všechno to tam shrnou, jaký je Babiš bezpečnostním rizikem. Jaký je Babiš bezpečnostním rizikem? Dostávám já jsem v pátek. Ne, já bych ráda řekla, já jsem v pátek mluvila s naším poslancem, s Hubertem Langem, byl tady u vás v XTV. No, on je v bezpečnostním výboru, který zasedal, a on sám, já jsem se ptala, jestli to mohu použít, protože samozřejmě spousta věcí je tam v režimu tajný, i když teda já mám taky prověrku, ale nejsem v tom výboru, takže nemohu. Pozor, já nemám prověrku, přede mnou nic neříkejte.
A zeptala jsem se, jestli to tady můžu použít, jestli to nebude nějaký konflikt. On řekl, že ne, že tohle je informace, která není v tomto režimu. On sám položil otázku všem těm složkám bezpečnostním, co tam seděli, zda identifikovali něco, že by byl Babiš bezpečnostním rizikem, to znamená nějaké indicie, a jestliže ano, a tak jestli tuto složku, nebo potom, když to vypracovali, předali panu ministru Lipavskému, aby on to mohl krásně říct té televizi, protože to vlastně nastartovalo všechno, co se teď děje. A oni mu řekli, že nic takového neidentifikovali, nic na Babiše není, že by byl bezpečnostní, že by byl nějakým bezpečnostním rizikem. Tak o čem se tady bavíme? Proč to pan Lipavský tam vůbec říkal? Jakože, že se, ale on tom neřekl, že se domnívá, on to tam řekl natvrdo. A od té doby to řekla paní poslankyně Urbanová, která byla dřív asistentka pana ministra vnitra, že jo, ta to taky říkala s velkou parádou v České televizi, jako na základě čeho to říkají. Jako co, proč to říkají, když na to nemají žádný důkazy? Bezpečnostní složky říkají, že nic nemají a oni o něm řeknou, že je bezpečnostním rizikem. Jo? Samozřejmě Babiš zareaguje, jak zareaguje, připravte mi materiál, abych mohl vystoupit a bránit se nad tím, v té poslanecké sněmovně, a oni z toho udělají tohleto? Teď já si připadám jak v blázinci tady. Mm-hmm. Aby jsme to všechno... Je toho hodně, je toho hodně, ale všechno ale to v klidu prostě říkám, probereme. Vaříme tady úplně na ničem. Jo? Vaříme na že prostě jeden e-mail došel nikam jinam, než měl dojít. A paní poslankyně, má on ten bakalář ty děti, nebo nemá děti? Já vůbec nevím. Já nevím, jestli má jedno dítě. Jako, nevím. No ne, tak... On není poslanec, že jo? Protože se tam dostali jenom 4 piráti, no tak... Staňáci je vykrouškov, se vykrouškovali. Protože já se na to dívám tak, byť děti nemaje, jo, tak že to musí být složitý rozhodování, jestli se zapojí do nějaké války nebo něco, teď se mluví o těch odvodech, a protože ti lidi, co děti nemají, jako třeba já, tak to pro ně snadnější. Ale vy děti máte, že... A... Samozřejmě, každý, kdo má dítě, tak na to kouká jinak, že? Protože máte strach, máte člověk, který jede sám na sebe, nebo který rozhoduje sám za sebe a nemá vlastně toho pokračovatele, to znamená v těch dětech, že jo? Protože furt to budou pro vás děti, i když vám bude 80, jestli se toho dožijeme, protože do toho důchodu jdeme, těch 67, 8, že jo? Tak já už nevím. Ale stále to budou pro mě děti a budu mít o ně strach, i když jim bude 30, i když jim bude 40, i když jim bude 50. No, právě já to chci říct, nebudu mít teda nějakého Alzheimera, jestli je budu poznávat. Z tohoto hlediska je to důležitá informace. Jestli třeba takovýhle člověk, minister zahraničí, má nebo nemá děti. To je on minister zahraničí. No. To je jako velká šarže. No a teď ještě to sledujete, ten cvrkot určitě okolo. Všichni se chystají na tu úterní schůzi v poslanecké sněmovně. A s čím tam jdete teda vy? No, to, co jste tady, tak... Až na nás přijde řada. My bychom rádi všichni reagovali na ty, co mají ty přednostní práva. Jenomže oni, říkám, oni jsou takoví pokrytci, že si to dají všichni před tím, než se otevře rozprava. Ano. Takže my tam budeme sedět, budeme se kousat nechty, budeme tam nadskakovat v lavicích, ale nebudeme moc zareagovat ani jeden z nás, protože oni si to řeknou, jo? Oni řeknou a vy chcete zareagovat, že jo? Chcete jim to říct. Kdyby to přesně dneska řekl Patrik Nacher, kdyby opravdu to byli, jako kdyby měli tu sílu, tak nechají promluvit toho Lipavského, kterýho se to týká, který byl ten, který nazval toho Babiše tím bezpečnostním rizikem. Nechali by promluvit Babiše, který by se samozřejmě proti němu kontroval, bránil by se, řekli by stop, teď otevíráme rozpravu a teď pojďte všichni mluvit. Takže oni by si řekli svůj projev a my bychom na ně mohli zareagovat. Jo? Ale to oni neudělají. To oni prostě neudělají. Oni si řeknou svý projevy, jo? A vy tam budete sedět, pak otevřou rozpravu a může se stát, že zase řeknou ty svý projevy. No. A tam už můžete reagovat. Ale nevěřím tomu, protože oni se dvakrát opakovat nebudou, takže oni se seberou, odejdou a zůstane tam vlastně jenom ta opozice,
my tam budeme mluvit k prázdným lavicím vládnoucí koalice, protože nás taky budou chtít nechat, aby jsme se vymluvili. A jako jestli se mám tam s někým povídat ve 2 hodiny ráno nebo ve 3 hodiny ráno, no jo, tak ale co to je za diskuzi, že? Já jsem se, říkám, s čím tam jdete? Jdete s nějakým jako argumentem věcným? Budete tam ukazovat nějaké ceduličky na kameru nebo... No určitě všichni, nebo něco, ale všichni budeme, my jsme čerpali z Jeršerší, které mají Piráti, že jo, vlastně dneska to tam i Patrik Nacher ukazoval, všichni jsme si dohledali, co v těch jejich fórech u nás, nebo respektive o vládě bylo napsáno. Dobře, taky jsme se tam dozvěděli, že Brabec, že jo, má 2 děti, že je na střídačku v Lovosicí v Pravze, že jo, že umí, že je jazykově vybavený, kde všude pracoval. Jako oni to mají propracovaný mnohem víc. Jako to v tom e-mailu soukromým skoro nebylo vůbec nic. Brabec, jste říkala? No, Brabec. To je ten bývalý ministr? No. Z životního prostředí. Můj bývalý ministr. To je špatný. Proč? Špatný člověk. To je. Ale není. Proč by byl špatný člověk? Jako říká vládnoucí koalice, jo? No, díval jsem se. Ne, říká pan Xaver. Říká pan Xaver. Prostě díval jsem se na ten váš sjezd a forky typu pojďme hlasovat, jestli Aleš Juchelka má zubnout nebo něco. No, to nebylo, no, tak to nebylo dobrý. Já bych řekl, že bych šel hlasovat, jestli pan Brabec nemá jít k psychiatru. A to se mi taky nelíbilo. No, je to vůl prostě. To se mi taky nelíbilo, no. To jako, to tam mohli dát, jestli venku svítí sluníčko, nebo je zataženo, nebo něco. Jo, no, to taky, to je bylo. Takže já ho mám za takovýho, já jsem se na to díval na celý, mám ho za takového fracka s falešným sebevědomím. Ne, tak jako my jsme se potom s Alešem Juchelkou o tom bavili. Ne. Já jsem říkala, že to nebylo šťastně zvolené hlasování. No. Že to nebylo dobře. Jako do streamu bych si ho nepozval. A bylo mi ho líto. No, jako... Koho? No Aleše Juchelky. No toho mě nebylo líto taky. Mě, já to taky celý život on to slyším. Taky, on to taky. Ale taky to blbě nes. A kdyby tam v tu chvíli jsem si říkal, ty idioté, u té televize, já... Kdyby tam v tu chvíli byl pan Juchelka na vozíku třeba, tak by tenhle ten hlupák, ten Brabec váš, řekl třeba, a pojďme hlasovat, jestli pan Juchelka příště přijde o berlích nebo poleze po 4. Ale já bych takhle tady do něj nešel. Ale Xaver, jestli chcete do něj, svůj názor, já vím, to já tady... tomu rozumím, ale jestli to chce, tak mu to řekněte. Já už ne. No, mu to řekněte. Ale... Jako prostě to já nechci být prostředník. Já taky si vždycky... Ale já chci s váma diskutovat, ale protože to jo, ale mě to, takhle říkáte toto. Ale to já ráda diskutuju. No, jak ale já to ráda říkám do očí tomu danému člověku, a ne, no, že diskutuju za jeho zády. A jestli budete zlobit, proto paní, jsem oblíbená. Paní Berenko, jestli budete zlobit, tak vám zarecituju ze sbírky pana Zdechovského. A ty jsou, ty jsou. Ty jsou, ale... No, tak to mám v téhle ty kolonce. Intimní doteky. Tak, podívejte se, my tady máme povoleno, já vám to dám takhle blízko. Já mám teda takovou ekologičtější. Protože já jsem, ježíš, ještě tohle trochu. No ne, že nebudete tak od toho smrdět. Pochopil jsem tu ťavku. No že ne, vy budete smrdět od mých cigaret? No ne, tak vždycky. Vždyť jsem se navonil krásně. To je pravda. A vy taky. Tak jedeme, jo, Zuzana Veselá tady píše. A není to nikdo z příbuzných mých. Dobrý večer, Berniku Xavere. Moc zdravím a na schůzi jim to dejte hezky sežrat. Nebojíme se jich. No ale paní Berenika nechce říct, jako vlastně... Ne, teď já jsem to říkala. Tak jako... já to řeknu. Ne, já za prvý jsem, říkám, já jsem čekala na to, jak to bude. Oni, když řekli, že bude ta mimořádná schůze, tak jsem chtěla vědět, jestli se přihlásí s přednostníma právama, to se mi potvrdilo, přihlásili se s přednostníma právama, tudíž vím, že nebudu moc na ně reagovat, že budu moc reagovat až teprve, co se otevře rozprava. A já samozřejmě, já mám připraveno, já mám toho svýho vondru, já se k tomu prostě chci dopídit. Jako my tady řešíme něco, co je úplně scestný, co je scestný, a to, co bychom měli řešit, že tady normálně, opravdu v neděli ve 12 hodin dopoledne v televizi vás někdo nařkne, že jste kolaborant a média mlčí, no mě to vadí tohleto, mě to vadí.
Takže já tam budu různě srovnávat, aby jsme si dali ty protipóly a koukli jsme, co televizi zajímá a co televizi nezajímá, že tady řešíme nějaký soukromý e-mail, ale když někdo něco řekne v televizi, tak to vůbec neřešíme, promlčíme to, jako vůbec se k tomu ani nevyjádříme. Dneska u té Tománkovy, když jsem slyšela paní de Croix, jak tam, když se jí zeptali na Novotnýho, aby ona se k tomu postavila jako ODS, tak tam vytáhne... Na kterého? Prezidenta Novotnýho nebo? Myslím tím Novotnýho Řepory. Jo, pane starostu, protože teď bylo to 15. Ne. A ona tam místo toho řekne, že jí tady nikdo nebude z komunistické strany, přitom je to komunistická strana Čech a Moravy, jako jo, komunistická strana už to dávno není, že jo. Je? Že jí tady nikdo nebude mistrovat, že jí tam nikdo nebude moralizovat, že oni dělali jaký koncentráky, co to tam říkala, jako já jsem byla úplně v šoku. No to tam taky vytáhnu, jako samozřejmě, mě to zajímá, jako my si tady budeme upravovat dějiny k obrazu svýmu. Donutila jste mě. A přesně to jsou ty mladí, kteří to nezažili, znají to z doslechu a říkají nesmysly, jako. Donutila jste mě, abych vám teda řekl, co já jsem se dozvěděl ze zákulisí. O mě? Ale o vás. Ne, tak dobře. A vy taky nejste středem světa, stejně jako já, v klidu. Já jsem se dozvěděl, řekněme z dobře informovaných zdrojů, že se to celé nakonec zvrhne v debatu o financování ODS. No myslíte Kampeličku? Nejenom Kampeličku. No to taky nebylo vyswětlený, že jo? No prostě ale vy... A my řešíme soukromé e-mail. No to je... Dobře, tak třeba se k tomu ještě dostaneme. Jiří Kašpar tady píše, že 23.3. Praha další pokus. Víte, že bude demonstrace? Chodíte se podívat někdy? No já jsem ten dezolát, no. Půjdete, jo? To ještě nevím, jestli 23. nevím, já vůbec nevím, co bude. Příští sobota, ne? V sobotu. No, vidím, jak na to času vyvíjí. Vilém Kukol nám posílá koncesionářský poplatek, což je od něho hezké, jo, to je jako... Tady píše Ivana Nováková, vás chválí, vidíte? Paní Berenika je moje nejoblíbenější politička. Kdy mohla napsat, kdo je nejoblíbenější moderátor, že? Napsala holec ještě. Kratšej to nepíše. Tom Hor píše, paní Tománková byla dnes opravdu hrozná, pan Nacher byl super, a pak děvčata, paní Kovářová, Květáková, plácela jako domovnice, to už jsem neviděl. To já jsem právě viděla, no. Pozdě, ale přece zdravím Xavera a paní Bereniku a všechno dezoláctvo. Ve druhé části partie jsem nevěřila... No ne, Xavere, já jsem dezolát. Poslouchejte mě, já jsem v tom listopadu stála na tom Václaváku. Hrozilo mě, že mě vyhodí ze školy, kdyby to nedopadlo dobře. Řvali jsme tam, že chceme svobodný volby. Jo, a já jsem dezolát. No je to normální. No... Teď už je normálně všechno. No ne, tak jako proč jsem to dělala já tenkrát? Vím, jako proto, ale... aby mě za nějakou dobu, za 35 let po revoluci, mě budou říkat, že já jsem dezolát? Jako. Jasně. To ale pozor. Jako... Co bylo o revoluci, před revoluci, těsně po revoluci, začíná být v mlze? No jasně, to se musí upravit. Protože, řeknu proč, už i takový disident, což byl pro mě vzor disidenta, Saša Vondra. A už bych pokračoval vaším příběhem s tím pamfletem. Protože už mu to třeba nevěřím. Že? No já už. Dizidentem, no. No, tak s troškou dukátu do pokladny píše Hlidior, zdravím z Antwerp do studia a všechny ostatní u monitoru. To je hezký, jo. To je hezký. A tady Leona píše, v druhé části partie jsem nevěřila svým uším, co padalo s paní de Croix. Přesně, já taky to ne, já jsem z toho byla úplně v šoku. No, ale to je ta paní de Croix, jak si toho důchodce vzala z toho? Jo, tak jak měla jako to... Z té databanky nějaký důchodce. Jo, to je ona, no. Mhm. Dobrý večer všem, Berniko, jste skvělá, píše Michal Káš. Máte to srovnané a víte, o čem mluvíte, Xavere? Jasně, že víte, že no to jste to na poslední chvíli vybral, tu zatáčku. Ale Bernika je Bernika, dobře. Děkuji. Paní Bernika určitě nemá přednostní právo a tak může říct velký prd. Takhle přesně, to teď v PS funguje.
No my těch, takhle, my těch přednostních práv moc nemáme, že jo? Protože jak jste spostřehli, tak ty volby tady proběhly tak, jak proběhly. Sice proběhly, že to byly slepence, no ale jakmile se dostali do poslanecké sněmovny, tak si utvořili ty svoje kluby. Tam je předseda klubu, ten má přednostní právo, pak samozřejmě předseda strany má přednostní právo, teď mají přednostní právo všichni ministři, že jo. No a ono se vám to nasčítá, no a my jsme v opozici dva, nebo dvě uskupení, ANO a vlastně Okamura, že jo, SPD, no a tam máme, každý máme, my máme ještě zaplat pánbůh, že máme teda místopředsedy, poslanecký sněmovně dva, takže to jsou další dvě přednostní práva, ale jako jinak no moc jich nemáme. Počkejte, už je potvrzeno, že se bakalář přihlásil do debaty? Já mám pocit, že tam je napsané. Už je tam napsané, jo. No, jestli třeba víte, někdy je lepší taktika. Tak, Jan Panuška píše, dobrý večer, co říkáte na to, že šéfové kampeličky, ve které měl uložené peníze Fiala, ovlivňovali výběrová řízení na vedoucí pozice ČD? O tom já fakt nic nevím. To já taky nevím. Ale, a ani jsem to nikde nečetl, ale možný je všechno, tak člověk nestíhá všechno. No, to je pravda. Můžeme si zeptat na peron tady ČD. Jako Český dráhy, jestli... kdo to tam ovlivňoval. Kovboj z jihu zdraví naši bojovnici, no vidíte Bereniku. Pan Vondra měl z televize letět po hubě dolů, píše tady Ivana Simoníková. Ne, ale zaregistrovali jste, on tam vlastně řekl, ať si to paní Tománková najde sama, že jo. A já jsem očekávala, že když bude další partie, tak paní Tománková se k tomu vrátí a řekne, tak jsem si to prověřila a nenašla jsem nic. Mohli byste mi to někdo teda objasnit? Oni to všichni vymlčeli. Všichni to vymlčeli. Dostaneme se k tomu taky, paní Bereniko. Dobrý večer všem, zdravím z Nyköpingu, to je ve Švédsku, a posílá 27 švédských korun. Taky zdravím. Jiřinka, zdravím Bereniku, co uděláte pro záchranu Babiše, kterého bezostyšně okopávají a napadají ti, co se jim nesmí říct křivé slovo? No já si myslím, že my se jen tak nedáme. No ale ona se ptá, no dobře. Tak no si... tak jako já můžu k tomu vystupovat, že jo, můžu to obhajovat, můžu vysvětlovat, a co samozřejmě uděláme. A jako jemu nehrozí, že co mu hrozí, když jsem vám řekla, že bezpečnostní složky prohlásily, že nic nemají. Nic Lipavskýmu nepředali, tudíž Lipavský tam něco řekl, na základě ničeho, takže spíš se budeme ptát pana Lipavského, jak je možný, že je taky dezolátem, taky říká dezinformace. No jo, no tak to je potřeba tam... No a budeme říkat, proč říkáte lidem dezinformace, protože vy to nemáte ani potvrzený. Jo? Vy nemáte nic v ruce a říkáte o něm, že je bezpečnostní riziko. Radim Kopřiva píše, není bezpečnostním rizikem i ruské vejce, se ptá. A Radim Kopřiva vtipný. No ono už za chvilku bude asi ukrajinské, ne? Teď už máme ukrajinskou, ruskou zmrzlinu, tak... Jo? No, tak už, ukrajinská zmrzlina. Už není ruská zmrzlina, už je ukrajinská zmrzlina. Tak Mikiska píše, dobrý večer, ráda bych se zeptala, jestli bude poslanecká sněmovna jednat o bezprecedentním chování Petra Pavla, který odjel 15.3. Můžu to přečíst? Jo, ano. Vy zlobíte? Já zlobím, no. Začnu číst intimní doteky, paní. To je tady teď největší trest. No, budu tady mít připravený. Proč proto? Já už mám taky některý naučený. Proč proto? Krev, slzy, zadní vrátka. Dobrý večer, tak teď to musím říct celý kvůli vám. Dobrý večer, ráda bych se zeptala, jestli bude poslanecká sněmovna jednat o bezprecedentním chování Petra Pavla z 15.3., kdy zradil všechny Čechy, když lezl do zádele Němcům na místo, aby uctil památku obětí okupace a posílá kilo. No, já jsem se taky nad tím zamyslela, ale... Je to teda hrozně, úplně jsem se otřepal. Je to hrozný, no. Politika je o symbolech. Tady říkají vždycky všichni. Vysílání signálu. No, o signálech taky u nás, ale ne taky, že jde do toho Německa. Víte, spíš to bylo tak, že ti prezidenti a ti ústavní činitelé to tak nějak jakože velkoryse přišli. Všichni to přišli, no. No. Tak dobrý večer. Kdo dnes viděl ty dvě vládní
hodinové spurné. Jednu vylitou, druhou tupou, jak motika, prosím vás, budeme se mírnit. Luďku, Dekroa osočila paní Konečnou a minulost KSČM, ovšem neřekla, že Komanče a rozvědčíka zvolila pětikoalice. Tak to je vaše chvíle, paní Berenice. No a to je to, co já jsem samozřejmě neledila. Já jsem neledila. Stáhla jsem si ten krásný proslov paní poslankyně Dekroa. A právě s tímto zamyšlením jsem to dala i na Facebook, takže je to i dohledatelné s tím, že si sami zvolili, nevím, jestli i ona, ale v každém případě zvolili a dostali na hrad rozvědčíka s politručkou, takže je teďko úsměvný, když poslouchám jako něco o minulosti KSČ, ne KSČM, že jo, ta vznikla až ex post. Takže a ještě k tomu ona tam jí vpalovala tu komunistickou stranu, ne tu komunistickou stranu Čech a Moravy. A ještě k tomu jí tam řekne, vy tady na mě nebudete mistrovat. Jo. Co jste vy všechno udělali. Jako víte, ono všechno asi není černý a bílý. Jo. Jako já jsem tenkrát taky v poslanecké sněmovně jsme se bavili o STB a o komunistické straně, tak jako nemůžete říct, že všude byli jenom špatní lidi a jenom zlí lidi. To přece není pravda. Jako říkám, můj tatínek byl v ilegálním hnutí a byl to taky komunista. Ano, vystoupil v 69. ze strany, s ním celá základní organizace, ale taky chtěl, aby se prověřily procesy v 50. letech, proto taky vystupoval z té strany. Ale nebyli tam samí špatní lidi. Jako, a jako házet je všechny do jednoho pytle a říkat, že jsou všichni zlí a všichni špatní, to taky není dobře. A tak jako uchylný to bylo. Ale co bylo uchylný, tak jako oni žili v nějaký době. Tak teď jste tady zmínil 15.3. Já třeba teď jsem seděla doma a pustila jsem si na Netflixu, nevím, jestli jste to viděl, krásný dokument o druhé světové válce. Je to 6 dílů. A jak se to jmenuje? No, druhá světová válka. No. Je to 6-dílný seriál. Na Netflixu? Je to na Netflixu, ale jsou tam, to jsou všechno autentický záběry a oni je zrestaurovali, takže jsou i barevný, jo, prostě je to krásný. Je to tam od začátku vlastně od toho 38. roku až potom do konce války. Já jsem teďko v půlce a jako když to tam vidíte, tak jako předtím zase byli Židi špatní, pak byli komunisti za války špatní, teď oni si taky užili svoje. Jako nemůžeme všechny házet do jednoho pytle a říkat, byli to špatní lidi. To přece není pravda. Za té války taky jich spousta umřelo. Jako potom teďko všichni nadávají na Rusko, ale jako když si ten dokument pořádně projedou, ty mladí, který o tom mluví a neví vůbec, o čem mluví, tak tam zjistí, jak to bylo s Rudou armádou. Jo? Ano, Stalin taky udělal spoustu špatných věcí, popravil si hodně lidí, jo? Hodně lidí skončilo na Sibiři, ale nebejt ty Rudý armády, která se vzchopila a začala to tlačit zase z toho východu. Jo? Nebejt toho, že napadli Pearl Harbor a nestoupili do toho Američani, nebejt toho, že tamhle v Belgii začali Brity masakrovat, tak ono, kdo ví, jak by to všechno skončilo. Dobrý, ale Stalina se neumím zastávat. Já se nezastávám vůbec Stalina, jako vůbec jo, ne. Jo. Ale těch vojáků, já když jsem tam viděla těch mrtvých, co umírali, jako a za koho umírali? Taky umírali prostě za to, že je napadli Němci a nečekali, že je napadnou, že jo. Jo, prostě říkám, kdyby si aspoň ty lidi dávali ty souvislosti všechny dohromady, tak jako nemůžeme všechny házet teď do jednoho pytle a říct, prostě všichni jsou špatní, jako, protože jsou to Rusáci. To přece je blbost. A ona to tam taky řekla, jo. Ona ta Dekroa, ona prostě řekla, že ta message by tady měla být, že tady nebude žádný Rusák. Jako, a jako tam přece jsou taky normální, slušní lidi, ne? Kde? No v Rusku. Jo, tak no, všude. Tak a říct jako žádný obecný Rusák. To je prostě takový to jako házení celého národa do jednoho pytle. Jako. Tak. Jedeme, jo. Jiřinka píše, Brabec asi udělal přešlap a to se mu nepovedlo. Jinak to ale není špatný člověk, bych chtěla říct. Tak to tady čtu, Jiřinko. To jsem říkala, že si to musím řídit spolu. Dle jedné blbé věty nelze soudit. To nebyla jedna blbá věta, já jsem viděl. Tam to hlasování, to jako, on to měl být vtip, no. Říkám, já bych se neurazila, ale
to ne, je to špatně chápu, já bych se taky neurazil. Na mě, tak jsou lidi, kteří to urazí, že jo? Je to nepříjemný. Ne. Není to příjemný. Jedno, to, no. Toto už nechme jako vyřešený. A přitom jako silní lidi jsou hodní lidi. Srandisti jsou to, ne? Prostorově výrazný lidi. Posledních sil. Tak Romanus Sivis píše, není bezpečnostní riziko pan Fiala, no, je-li jeho poradcem i Netuka, asi Ivan Netuka s Ikem, který přes Kampeličku proprál do Suicet, jako Švýcarska. 20 milionů. Není i bezpečnostní riziko ČT a její napojení vis malý Ikem a redaktor Hinek, tak víte, to je taková otázka. A redaktor Hinek, teda otázka, jo? No myslíte ten, jak rekognostikoval terén na Ikemu, jo? No on se chtěl infiltrovat. Jo, on se chtěl infiltrovat přes manželku, která potom vyšlo najevo, jak měla otázky, které pokládala správně, jak měla pokládat. Jo. Probereme v rubrice média, jo, ale toto, oni se vás vlastně tady ptají, tak odpovězme, jestli toto nepovažujete za bezpečnostní riziko. No, jako je, říkám, bezpečnostním rizikem, jestli za chvilku nebude celá vláda, že jo, to jako... Tak. Frustrát zvenkova posílá 5 kilo a píše, ví Andrej Babiš, že si ho hlasující v anketě zvolili jako řečníka na demonstraci v příštím týdnu, půjde tam? To vůbec neví. No? To vůbec neví. Já jsem akorát slyšela, že tam snad by měl být Jaroslav Foldyna vystupovat za SPD. Snad, že i Fica by měli pozvat, ale ten to asi nepřijede, že jo? Protože to je jenom náš pan premiér přijímá opozici, která prohrála volby na Slovensku, že jo? A vlastně vládnoucí koalici se zachová. Paní Bereniko, způsobem. Tady jsme všichni dezoláti. No tak zdravím dezoláty. Oni jsou lepší lidi a jen jejich názor je dovolený. V podstatě nám není dovoleno. Myslíte, že už jsme zase v totalitě? Otázka v totalitě, otázka. Ale to už jsem tady říkala minule, jo. To je prostě, to jsou takový ty plíživý věci, které jsou, jo. Že to není hned. Jo. Ono, vždycky vám to ukrajujou postupně. Jo. Teď budou hledat definici, co je dezinformace. Že jo. Jo, prostě přitom dezinformace je taky informace. Že jo. Všechno je to informace. Jestli se stane dezinformace jednou dezinformací potvrzenou anebo nepotvrzenou a stane se z ní informace, která s postupem času se to změní, že jo? Jo, to prostě to ukáže čas, jo. Ale něco jiného je říkat záměrně lež a záměrně klamat a prostě manipulovat. To je něco jiného, jo. Ale jak to chcete uchopit, tohleto? Jo, ale říct jenom proto, že nemám stejný názor, Udělat ze mě dezoláta, frustráta a já nevím, co všechno chci míra. Jako já taky, a to už jsem řekla kdysi dávno, že nechci válku. Že jako, já jsem si vždycky z toho dělala srandu, jako když jsme za to táče říkali, že hlavně ať je všude mír, že jo, ale prostě jako nikdo z nás nechce válku, nikdo prostě nechce to podporovat, že jo. Ale je pravda, že se musí vyjednávat, že prostě, a tady není nic, jako tady prostě, tady akorát se do toho lejou peníze, dobře, ale na druhé straně by se mělo vyjednávat o tom míru, jako nebo aspoň nějaký příměří, klid zbraním, než se vyjedná něco, že jo. Ale tady se neděje tak nic. Jdeme jako na další. Tady se akorát točí kola, peníze, prostě tomu biznesu. Vám není pomoci. Ne, já taky. Vám není pomoci. Milostný mlýn, zmrzlé stopy starobylých základů rodného domu, ošlehaného studeným deštěm proudí skrze mlýnské kolo Milovské. Budete už to? Já už budu hodná. Tak jo. Tak jedeme dál. Podívejte se. Tak tady píše paní Simona Čert. Jo. Mám tam přečíst to slovo expresivní? Píše, dobrý večer, vypadáte pěkně.
To můžete, to už je po 21. hodině. No, po 22. ne? To je jedno, ale vypadáte, píše, že vypadáte na sraně. No, tak nejsem, musím, jako, no. Já si takhle čistím čakru vždycky. Tibor Kindl, když kandiduje do Europarlamentu někdo, kdo získal mandát od českého parlamentu, cítím z toho lehce podvod na voliče. To je moje kritika nejen vůči ANO. Do Europarlamentu někdo z českého, a tak ono většinou se tam ty lidi vyprofilují, že jo, to ne, bych ne... No jestli nenaráží na tu paní Dostálovou teď. Jakože, že chce jít do toho Europarlamentu? No, ale získal... Ale zase tam to má nějaký vývoj, že jo? Tak ona se dostala do poslané, my jsme dřív byli obě dvě odborní náměstkyně, potom ona se stala ministryní, já jsem zůstávala stále na té pozici, a pak se vlastně dostali jsme se do poslanecké sněmovny. Ona vždycky se zabývala právě vlastně těma dokumentama z Evropské unie, které se musí, já jsem třeba spíš ty zákony, respektive co se týkalo toho životního prostředí, ale ona měla ty dotace a prostě všechny tyhle ty věci, které se vlastně překlápěly k nám. Takže já si myslím, že ten vývoj ona tam má, jo? To není o tom, že by tam skákala teď, protože se rozhodla. Ona opravdu se tomu intenzivně věnuje 10 let, víc jak 10 let, takže jako její znalosti jsou opravdu velký, jo? To musím uznat, tak to je. Mimochodem, jak jste spokojená s kandidátkou? Naší kandidátkou? No, do evropských voleb. Je silná, jako je... Já si myslím, že je silná. Jo. Sam osobnosti nějaký, někoho, koho bychom vypíchli? Tak ta Klára Dostálová, říkám, ta to vede, tu kandidátku, ta je výborná, no. Že jo, to je, jako, to je bez diskuze. Pak jsou tam kluci, kteří jsou v současné době v EU, jako v parlamentu, ty jsou taky výborní, Ondra Knotek, Kolářík, všichni jsou výborní, že jo, Laváček, jako, jo, ty tam taky kandidujou, no, pak je tam, od nás je tam Jarda Bžok, že jo. Pan pak, doktor Knot, pan Velvyslanec. Doktor, ano, bývalý Velvyslanec, to je hlava, no. To je hlava. Já si myslím, že je postavená dobře, jako to, teď záleží na tom, jak hlavně, prosím vás, běžte k volbám, já vím, že ty eurovolby nejsou pro ty lidi moc sexy, jo, ale fakt všechno se odehrává tam. My už tady pouze do té naší legislativy překlápíme to, co se tam vymyslí. Takže opravdu jsou hrozně důležitý a musí se tam dostat lidi, kteří nejsou tak zelený a prostě mají racionální myšlení. No. Pepo, klidně pojďte pootočit tu kameru. Vůbec se toho nebojte. Jsme prý moc vlevo, říká Pepa. Asi jak se rozčilujete, tak nebojte se nic. Paní Berenika je rozjetá, ale ona nikomu neublíží. Ten tak ne, ta kamera je daleko. Jo, podívejte se, jsme tam jak ze žurnálu teď. Tak Mila Kleger posílá 10 kanadských dolarů a píše: paní Bereniko, jste super, ty idioti ve vládě vám nesahají ani ke kotníkům, držte se ještě chvíli a pak půjdou slušně, tady píše do hajzlu, jemu se to píše z Kanady, no, sleduji vás z Vancouveru a držím palce. Než odpovíte, promyslete odpověď, já jenom řeknu, přátelé, když se tady na tom chatu budeme psát slušně, budeme používat slušná slova, tak nebudeme muset svolávat mimořádnou schůzi. O to déle nám tento kanál vydrží, jo? Pozor na to, protože jo, mě to tak nějak napíše do hajzlu, dobře, to já používám. A tak to není nic. No, není to hezký. Ale každý z nás, já si myslím, že jsem to slyšela, když jsem jela v autě a poslouchala jsem váš stream s panem Cyrilem Svobodou? Svobodou, ano. Byl, pátek. Mně se to hrozně líbilo. Jako. A taky tam, on teda mluvil distingovaně a když jste mu řekl, když vám spadne něco na nohu nebo klepnete se do prstu kladívkem, tak určitě taky neřeknete To jsem říkal? Jo, moc se mi to líbilo. No. A on sám řekl, že ano, že určitě vždycky padne nějaký to peprný slovo. Že to, takže, no, ale říkám, bavíme se stále o soukromém e-mailu, bavíme se o soukromých SMS-kách, jo? Bavíme se o tom, co posíláte s tím, že nepředpokládáte, že to někdo někde na vás vytáhne. Jako, jo? Ale něco jiného je, když to prostě dáte do toho éteru rovnou. Jo? To je...
Jiřinka ještě píše, a můj příspěvek, poslední poděkování paní Brenice, sleduji vás, jak bojujete za nás ve sněmovně. Jsem ráda, že vás tam máme, moc mě mrzí, že nejste ve vládě. Pěti koalici považuji za podvod na voliče, píše Jiřka. To já taky, ale. To já to prostě považuji, kdyby aspoň zůstali slepený dohromady, ale tím, co udělali, to... Ondra M., současná pětikoaliční vláda se chová úplně stejně jako poslední komunistická vláda soudruha Adamce a stejný osud čeká listopad 2025. Chcete reagovat? Jako myslíte, že lidi se zvednou a půjdou do ulic, jo? Že by něco se změnilo? Martin píše, paní Bereniko, Ondra se ztrapnil, udělal ze sebe idiota a ví o tom všichni kolem. Ale jen ho v tom klidně vyráchejte. Trapné pokusy odklonit pozornost na Babišovo maily jsou směšné. Ale víte, co nejhorší je, že ten člověk po tom, co to prohlásí v televizi, tak má ještě tu drzost komentovat ten e-mail toho Babiše. Jako, to prostě to vám hlava nebere. A říkám, a když jsem dneska poslouchala tu paní poslankyni de Croa, když se jí zeptali, jako, co jsou to jako ty STBácké metody, oni vůbec neví, co říkají, jako, oni vůbec neví, o čem to bylo. Jako, jo. Oni, říkám, všechno to znají z doslechu. Jo, ale... No, tak Robert Drtina píše, bohužel dnes na historii lidé nahlížejí z dnešní doby, ale ne v kontextu tehdejší doby. Jinak vám závidím světlušky. Jo, no, že máme na chatě světlušky. Jo. No já jsem teď jako šla... Takový ty světlušky, co svítí v noci, no. A v létě to ještě ne? No v létě, no, ale máme je tam, no. No ne, tak já jsem právě dávala na Facebook, že jsem viděla po asi 5 letech zase mloka. Mm-hmm. Salamandra, skvrnitýho mloka, skvrnitýho u nás. Tam jsme takovou diskuzi měli, jestli salamandra nebo mlok, protože je to totéž. Jo. Ale v každém případě tam taková ta diskuze, která tam z toho potom vyplynula, tak to skončilo i u světlušek. No. Berenika jen říká, čeho se druzí bojí, já se do ní zamiloval, píše Radim Kopřiva. Já se nebojím. Já jsem se nebála s tom 89. a taky mi bylo vysvětlováno, že se můžu taky ze zlou potácet a nebojím se to říkat. No. Já si říkám, že lidi se nesmí bát. Jako. Proto jsme tam stáli a proto jsme to říkali. Že. Mně se třeba líbil hrozně můj tatínek, který něco, když jste viděl Pupendo, myslím, že Pupendo to bylo, jak nechodili k těm volbám. Ne Pupendo, to byly... No, Pupendo bylo o tom sochaři. No, tam byly sochy mýho strýce, no. Standy Hanzíka, no. A tam vlastně taky nechodil k volbám, že jo, nebo nechtěli chodit k volbám, tak to bylo něco obdobného u nás, jako jo. Tak vždycky moje maminka tam divně propašovávala ten volební lístek. To už teď můžu říct, už je to dávno, už je promlčený. Takže to tam házela za něj vždycky, protože on řekl, že tam volit nepůjde, protože už stejně ví, kdo vyhraje. A když tam potom sčítali komise a v televizi už říkali výsledky, tak potom se ptal maminky, co tam vlastně dělali, když už v televizi soudru hlásil, že už je odvoleno. Jedeme dál. Luděk Rozehnal. Pro upřesnění, kdyby nedošlo ke zradě paktu a Němci nenapadli Svaz sovětských socialistických republik, tak by Rudá armáda neosvobozovala, ale rozparcelovala by Evropu s Čalovníkem. Je to možný. Je to možný, ale v každém případě došlo k tomu napadení a jako, co si budeme povídat, těch vojáků Rudé armády tam zahynulo mraky. Jasně. Peter píše, paní Bereniko, když se ANO zeptá na mezinárodní smlouvy OSN o zákazu zasílání zbraní zemi, v které probíhá vojenský konflikt. Děkuji vám. Když se zeptáme, no tak my se zeptat můžeme, že jo? Teď záleží, jestli nám vůbec někdo bude chtít odpovědět, jo? Mm-hmm. To je, my se ptáme neustále, tak jako říkám, je vás spousta, který to sledujete,
Vždycky mi píšete, že kde jsou přenosy. Že dřív byly v přenosy na České televizi, teď už taky nejsou. Teď už jsou tam možná mimořádné schůze. Pak to dávají přes YouTube, kolikrát to YouTube už taky, nejde. Taky není. Taky není? Já jsem to hledal nedávno. Taky není, no takže už jediný, tak jedině přes ten náš stream, co je v Poslanecké sněmovně. Takže když budete chtít sledovat Poslaneckou sněmovnu www.psp.cz a dejte si tam stream 1, protože jinak už... Ze sálu hlavně. No, z hlavního sálu, protože jinak už se asi k tomu nedostanete. A tam uvidíte, že my klademe dost otázek, že jo? My tam zařazujeme. To tak, jak jsme dneska byli napadený panem Kupkou, že vlastně zdržujeme tím, že tam dáváme ty body a chceme změnit pořad schůze, ale my už jinou možnost nemáme. Jo? Takže 3 měsíce jsme neměli interpelace, nemohli jsme se nikoho ptát. Místo toho nám tam dávali naše mimořádné schůze, které my jsme si podepsali, který jsme chtěli svolat, takže nám to dají do těch interpelací, tudíž 2 mouchy 1 ranou. No a když prostě nemáte už jak, tak to už je poslední zoufalý čin, který můžeme udělat, že načítáme body a ptáme se a zařazujeme to. A máme vždycky, když začíná schůze, tak ten týden, co začíná schůze, tak můžete ten bod neomezený čas, ho můžete obhajovat, proč ho chcete zařadit. Jo, ten další týden, nebo respektive potom, co už ta schůze je otevřená, tak když chcete zařadit bod, tak na to máte jenom 5 minut. Jo? Takže děláme maximum, co můžeme dělat. Ono se to zdá, že to je, že se nesnažíme, že nic neděláme, ale my fakt děláme maximum a využíváme všechno dostupné, co pro nás je, aby jsme to udrželi u těch témat, které potřebujeme slyšet. No. Paní Peštová, co říkáte na slovenskou reformu rozhlasu a televízie, Slovensko asi, že to znamená, a co za rok a půl, až tu budete vládnout, uděláte z ČT? Říkal jsem, bude mediální okénko. Mediální okénko. No tak, kdo sleduje, tak já... Víte, mě vadí takový to vměšování se do druhé země. Co dělá špatně, poukazování na to, jestli to dělá špatně, nedělá to špatně. Tam proběhly řádné demokratické volby, mají tam opozici, mají tam vládnoucí koalici. Jestli něco mění, tak o tom určitě u nich bude debata v Poslanecké sněmovně. A teď vidíte, jak to probíhá u nás. My, když něco namítáme, tak nás stejně převálcujou. Řeší to Slovensko, co se tady u nás děje? Že jsme tady demokraticky válcovaní, no neřeší to Slovensko. Ale my musíme mít potřebu, místo toho, aby jsme řešili naše problémy, tak budeme řešit problémy Slovenska. Chápete to? Já to prostě nechápu. No. My budeme, naše garnitura vládní se bude scházet s opozicí ne Slovenska a ve své podstatě ty, s kterýma by měla zasednout za ten stůl, tak prostě nezasedne a řekne, že s nima jednat nebudou. No prostě, protože se jim nelíbí jejich postoje. Ale teď přeci nemusí ty státy mít stejný názory. Ale v těch daných věcech ta V4, protože to není nic extra silného, ale už potom je to nějaká taková ta blokační menšina, když se k nám ještě někdo přidá, že jo? Ale už potom máte, můžete tam něco změnit, jako, tak pojďme, já bych osobně teda jako čekala, pojďme si sednout, pojďme si říct, na co máme stejný názor, ano, vy máte názor na tyto věci jiný než my, nám se to může nelíbit, ale je to váš názor, vy jste suverénní stát, vy si budete vystupovat takto, ale v těchto základních situacích bychom mohli... Na tu otázku, jste se rozjela zase otázka někde. No, protože to všechno souvisí se vším, že jo? Dobře, no tak odpovíme. No, on se ptal, a co za rok a půl, až tu zase třeba budete vládnout, on tady třeba nepíše a píše, až zase budete vládnout, uděláte z ČT. Jako, že bychom udělali takovou nějakou revoluci v ČT, jo. Dovedete si to představit, jako. Tak
Já si dovedu představit úplně všechno. No to ale, já taky. Tak jako ale, já teď předpokládám, že teď oni něco připravujou s Českou televizí, že jo, takže předpokládám, že diskuze tady bude nějaká, jestli se budou zvedat poplatky, že jo, teď chtějí ty peníze dostat úplně ze všech, že jo, protože se jim nelíbí, že někdo řekne, že nemá televizi, že na to nekouká, tak oni vám vysvětlí, že i když na to nekoukáte, tak máte rádio, máte chytrý mobil, máte tablet, máte počítač, tak si to tam můžete pustit. Jo, že si to tam nepouštíte, to je váš problém, takže oni ty peníze z vás dostanou, no, takže jo, teď to připravujou, ne, tak... Takže co? Tak tam je otázka, on se ptá, jestli paní Bereniko, nedá se vzdělat? Jestli my to změníme, Alexandre... Bruselská káva, k tanci na hlavním nádraží, ztrácejí se recitované verše, raz, dva, tři, paradoxy proložené kaktusovým pivem. Raz, dva, tři. Ale to by zase můj kluk uvítal prostě jako ty básničky, když jsem měl učit. To... Máte v plánu udělat něco s těma médiem veřejné služby, třeba po vzoru toho Slovenska? Já o ničem takovým nevím. Tak a jdeme dál. Já o ničem takovým nevím, ale samozřejmě pokud se tam udělají nějaké změny teďko, my budeme bojovat proti tomu, aby se ty změny neudělali nebo udělali jiné změny třeba. No. Jo, ta diskuze tam v poslanecké sněmovně jistě bude. Bude. No a pokud třeba to budou změny, které jsou kontra tomu, co jsme navrhovali, tak nevylučuju to, že se to nedá změnit zase zpátky jinak, že jo. Karel Benák píše, na ČT 168 hodin. Zase ho tam to? Reportáž o AB a jeho hříchu. Jakým hříchu? A opět zasvěceně mluvící hlavy PH a podobně, opět velmi objektivní reportáž, jak je u ČT v uvozovkách dobrým zvykem. No a vidíte, pane Karle, zaregistroval jste tam nějakou takovou reportáž, co jsem teďko tady říkala, to znamená, že by se zaměřili na pana Vondru, na jeho pamflet, jo, že by prostě nám to tam všechno objasnili, jak je to. Ne, zase budeme mít Agrofert, Babiše, a jeho e-mail soukromý. Frustrát zvenkova, pro účast Babiše jako řečníka na demonstraci hlasovalo kolem 5000 hlasujících. Jste ochotná se pokusit ho o jeho účasti, k jeho účasti přesvědčit? No já určitě mu to řeknu, že měl 5000 hlasujících, kteří by ho tam rádi slyšeli a jestli se tam... Určitě ta diskuze tam u nás bude, jo. Mm-hmm. Teď to slyším poprvé, že já jsem ani nevěděla, že on vyhrál tu anketu nějakou. Jo, teď tady soudruh Maso. Co je větší, maso. Kauza Fialova Nutella nebo Babišův mail? Jo, jeden. Za druhý, proč jste přirovnala rozhodnutí ústavního soudu k Urválkovi? Děkuji. Tak já začnu od toho konce. Jirko Maso, teda já jsem myslel, že vám budu stát aspoň za víc než 50 korun, ale dobrý, tak já to beru. Tak. Ale tak není to 20, je to aspoň 50, no, že to je hezký, to je moc hezký od Jirky. V každém případě já jsem ho nepřirovnala k Urválkovi jako k osobě. Tenkrát, to byl, já jsem to napsala a pak, když jsem viděla tu diskuzi, která se pod tím strhla, tak jsem viděla, že to jde úplně nikam jinam, než bylo mým cílem. Já jsem pouze napsala, že když jsem slyšela ten proslov, tak ne obsahově, ale tou formou, jestli jste si dal tu práci, ano, já vím, kdo byl Urválek, ano, byl to prokurátor, tadyhle to nebyl prokurátor, tady to byl ústavní soudce, ale když jste si poslechl, s jakou dikcí to ten Urválek, jeho pravda byla jenom ta jeho pravda. Jo, rozumíte, to nebylo o tom, že jsem chtěla přirovnávat obsah něčeho, co bylo řečeno. Ale já jsem se bavila o té dikci, já jsem se bavila o té formě. A když jsem říkám, když jsem viděla tu diskuzi, která se tam pod tím rozjela, tak jsem sama uznala, že to je špatně, já jsem to smazala a napsala jsem omluvu. Ale omluvit to, já si myslím, že každý člověk by se měl umět omluvit. Takže jsem se omluvila, že to bylo nešťastný, a tím jsem to pokládala za vyřízený. No, nic víc jsem špatného neudělala. Co je větší kauza? No Nutella je trapárna, že jo? To, jako to, to není kauza, to je prostě pan Fiala se nechal strhnout PR-istama a natočil trapnou reklamu na Nutellu. No, a kampelička už je kauza.
No ale tam se baví o Nutelle. Já vím, to tak... No o kampeličce se Jirka Maso nebaví, jako jo. O kampeličce to mlčíte. Jako o Vondrovi, pane Maso, Jirko, mlčíte. Jo. Jedeme dál. Danča píše, paní Bereniko, jste skvělá jako vždy, nemůžete v úterý odejít ze sálu, jako to dělají oni a přijít, až se vykecají? To můžeme, Já odpovídám. Skáčete mě do řeči, dokud nemám přečtenou otázku. Poznání sebe sama. Kulička na ruletě s příchutí poznání sebe, tebe i mě. Jo. Takhle vás budu trestat, teda si dělat. Připomeňte jim to všechno za 2 roky. Tak... Jako je pravda, že můžeme odejít ze sálu, je pravda, že můžeme sedět v předsálí a poslouchat je a dělat si poznámky a pak, až se ta rozprava otevře, tak můžeme na to reagovat, ale říkám, je to srabárna, to se jinak ani nedá říct, jo, prostě já si myslím, že člověk, který, jak bych to řekla slušně, no, který má... Slušně, zkuste to nějak slušně. Který má v sobě sílu. Vy jste chtěla říct, který má koule. Přesně. No. Ale na tom říct o něco, že má koule, to není nic z prostýho. Není to z prostýho, ne, dobře. Ne. Tak já už teď už člověk neví, že jo? Tak čekáme, co já za brožurku třeba vypadne z nitráku. Jako není to moc věděli, genderově vyvážený. No tak o té ženě se to říct jako dá blbě, že jo? To je jako... Jak by se to řeklo o ženě? To taky v ženský musíte říct, že má koule, že jo? No. Ale dneska už je to vlastně jedno, no. Vás zažaluje první feministka za to hned, to neříkejte raději. A co, proč by mě měla žalovat? No, když řeknete o nějaké paní, že má koule, tak ona vás hodí k soudu, ne? A... No, to je jako to. Za nadstí utrhání nebo něco. No, měla... ale v každém případě to dopovím, takže kdyby opravdu měli ty koule, tak by udělali to, co jsme tady říkali, nebo to, co řekl i Patrik Nacher, prostě nechaj promluvit. Lipavskýho, nechají promluvit Babiše, otevřou rozpravu a půjdeme do toho tvrdého střetu. Což oni neudělají, takže buď tam zůstaneme v tom sálu, budou nám všem se zvedat tlaky, já už teda mám vyšší bych řekla, nebo už mám lepší prášky na tlak, silnější, takže kolik, bych to měla ustát. Kolik máte? 120 na 80? Já jsem nějak hodně, já jsem nějakých asi 180 na 100. 40? Oh. No a už je to dobrý, už jsem to stáhla. Teď prášku. Jste v pohodě, jo? Jo, už jsem. Byste mě tady neskolabu. Ne, tak to... Milan Kerber píše, bezpečnostní riziko by asi nastalo až po rozboru odpadních vod Strakovky, eventuálně povinných stěrů všech ústavních činitelů. Zdá se. Myslíte si, paní poslankyně, že tam někdo na něčem frčí? Já mám podezření, jo? Jo? Jakože jsou veselí a hraví. Určitý náznaky. No tak jako oni třeba můžou mít lexauriny, že jo, můžou mít nějaký antidepresiva, že jo, protože by je otupělí, že jo, protože jako oni mezi ty lidi nechodí, takže oni neví, jak ty lidi už jsou napumpovaný, jak už toho mají plný zuby, jak už jsou před infarktovýma situacemi někteří, jo. Takže tím, že nechodí mezi lidi, nechodí nakupovat třeba jako my do těch supermarketů, takže tak je to tak asi netrápí, no. Jako my? No já chodím nakupovat, nechodíte? Jo. Tak já mám personál na to. No tak to jo. Tak to já tam jdu mezi ty lidi ráda. Máte mi služebnictvo na takové věci? No, nemám žádný služebnictvo. No, sám si vařím, sám si peru. Jeřinkale píše, mě by zajímalo, čím se bude Západ včetně nás bránit, až nás opravdu někdo napadne. Budeme mít ještě vůbec nějaké zbraně a vojáky? Nebo to máme vše pro Ukrajinu a o nás nejde? Jiřinko, teď jako jsem se nezasmála vám, jo, ale mě to teďko připadalo, jak v totáči vždycky na té armádě, ta armáda jak byla různě rozkradená, ne? Vždycky měli věc někam na nějaké to cvičení a zjistili, že nemají naftu a všechno, ne? Tak jako v tom stavu. No, tak může, tak já... Do té armády tam jdou neskutečný peníze, že jo? Patrik... Já vím, že jsem se nikdo nezeptal, jak jsem všechno hlasoval, já jsem takový ten rebel, no. Patrik Novák na vás jde ostře, paní Peštová, mohla byste odpřisáhnout, že ve volbách nepůjdete do koalice s ODS? Děkuji.
odpřísáhnout. Já vůbec nevím, co bude ve volbách. Jako samozřejmě my bychom těch 39% to asi byla nadsázka. Já si myslím, že to ANO se pohybuje někde kolem těch 35%. Možná, že to byl takový ten šťouh, aby naštvali lidi, ty, co volí tu koalici, aby viděli, kam to zpět, aby jim to tam, aby se jim zase zpátky ty ovečky vrátily. Jo. Takže si myslím, že to spíš byl takový šťouh, ale to víte, že naší ambici je, ty bychom se nemuseli spojit vůbec s nikým. Jako, to říkám na rovinu. Jo. A určitě nedělat takovýhle slepence, jako dělali oni všichni proti jednomu. Že? No, ale jako... Radim píše, paní Bereniko, vám by nebylo líto, kdybyste vychovala syna a on vám umřel první den ve válce, protože politici se to přejí. No to víte, že mi by to bylo líto. Jako co líto? Já bych to ani nechtěla. Jo, to si myslím, že by se rozjela by se akce Modrá knížka. No. Luděk píše, doufám, že se někdo v poslanecké sněmovně zeptá, jestli do STB praktik počítají i zneužití syna pana Babiše a celou tu několika letou štvanici na pana Babiše. No vidíte, a to je taky krásný příklad. Jo? Ve své podstatě oni se neštítili toho syna Andreje Babiše vlastně do toho manipulovat, že jo? To se s ním všichni fotili, každý si s ním plácal po zádech a když skončily volby, tak kde skončil? Propadil ještě dějin, že jo? Jo, prostě to je úplně stejný, to je stejný případ, jo? To je... Tomáš Ježíšek píše, dobrý večer, proč není u soudu ustavení sněmovny v rozporu se zákonem o jednacím řádu? Opírám se o názor Judr Hasenkopfa i mé vlastní ověření této věci. My když jsme dělali ty ústavní žaloby, tak jsme to tam samozřejmě dávali, že jo? Dávali jsme, napadali, nebo respektive opírali jsme to i o ten jednací řád. A... Jako, já jsem to probírala s našima ústavníma právníkama, nebo respektive s lidma, kteří se tím zaobírají a oni říkají, že prostě ten jednací řád je sporný, že k tomu jsou potom komentáře a v těch komentářích, já si říkám, že komentář je jenom nějaký dovětek toho, co tím ten legislativec myslel, když to tam dával, abyste si... Duch, jo, se tomu říká duch zákona. Abyste se v tom mohl orientovat. Jo. Třeba teď jsem se tam přela vlastně s předsedající paní Kovářovou ohledně toho, kdy mám já oslovovat pana ministra, že já ho můžu oslovovat napřímo, ale on mě napřímo mě oslovovat nemůže, on mě musí prostřednictvím předsedající, protože v tom jednacím řádu je to jasně napsaný. A zase vytáhla na mě nějaký komentář, kde je to sporný, že bychom se měli oslovovat my napřímo oba dva a já jsem říkala, pokud ministr není současně poslancem, tak mě nemůže oslovovat napřímo. Je to sporný. No. Tak ten, já si myslím, že ten jednací řád by zasloužil takovou nějakou pořádnou novelu, ale to je zase. Rozumíte, ten, kdo je u vlády, tak ten by to rád udělal, ale uvědomuje si, že u té vlády nemusí zůstat. Že? A v momentě, když do něj šáhne a bude tvrdý, jo, a se znepříjemný to ti opozici tak, že už potom skoro nebude moc promluvit, tak si uvědomí, že potom se dostane do té pozice a zase nebudou moc promluvit oni, že jo? Protože předtím byli v té vládnoucí koalici, jo? Takže ten jednací řád je těžký. No. Ondra N. píše pravidlo číslo 1, jediný správný názor má politolog Fiala, pravidlo číslo 2, máte-li odlišný názor, platí... I pravidlo číslo 1. To je starý, no. Je to dobře. Tak... A Jirka Maso. Děkuji za odpověď. Kampeličku Fiala vysvětlil. Kampeličku Fiala vysvětlil na X? Jako na jakým X? Jako tady u vás? No jako na tom... Jako na tom bývalým Twitteru. No. No tak to se teda pochlapil. No. To my si myslím, pane Maso, tak já bych šla po něm, aby vysvětloval víc teda. A jako vysvětlit to ve smyslu, že... Podívejte se, já vám řeknu jeden případ. Jo. Já jsem, tím, že jsem byla státní úředník, tak jsem musela dávat, a dávám to stále, majetkové přiznání. A když jsem vstoupila do poslanecké sněmovny, tak jako státní úředník jsem byla v dozorčí radě Povodí Vltavy. Jo? Já musím dát něco přečíst. Ne. Přišla SMS-ka, vtipná hrozně.
nebudeme říkat od koho, jenom přišla paní Peštová je kus, paní vypadáte vedle ní jako klučík. to mě udělá radost, pan kolega. Klučík. Ne, a takže jsem byla v dozorčí radě, v pohodě, takže jsem byla v dozorčí radě Povodí Vltavy. A jako státní úředník, potom, když jsem vstoupala teda do té poslanecké sněmovny, tak jsem to dělala zadarmo. Jo? Seděla jsem tam zadarmo, všichni ostatní brali nějaký peníze, ale musela jsem pravidelně dávat to přiznání majetkový, že tam sedím a dělám tuto funkci zadarmo. No a takže já, protože jsem samozřejmě poctivá a dávám to včas, máte to mít do konce června, tak já to vždycky udělám třeba v květnu, abych měla všechno hotové, abych něco nezapomněla. No a teď si vemte ten paradox, že v červenci se mnou ministerstvo vnitra zahájilo správní řízení, že jsem lhala. Takže jsem okamžitě se divila, co se děje, jako čím jsem lhala, že jsem uvedla stát v omyl v to, že sedím v dozorčí radě Povodí Vltavy a já už tam dávno nejsem. Tak jsem říkala, že to není možný, že žiju v domnění, že jsem stále v dozorčí radě Povodí Vltavy a tím, že jsem to dělala zadarmo, tak jsem si to ani nemohla jinak zkontrolovat. Na účet mi žádný peníze nechodily, v obchodním rejstříku jsem stále visela, že tam jsem, takže jsem se pídila, kde se stala chyba. No chyba se stala v tom, že tato vládnoucí koalice nás samozřejmě všechny, co to dělali zadarmo, vyházela, místo mě tam naskočil nějaký pirát za peníze. No a se mnou zahájili správní řízení, já jsem teda musela se horko těžko obhajovat, že mě hrozila pokuta 50 tisíc, jsem ještě zapomněla říct, jo? 50 tisíc za něco, co jsem neudělala. Oni mi totiž zapomněli dát vědět, že mě vyhodili z té dozorčí rady. A takže teď si vemte tuhle tu anabázi, já jsem se z toho nakonec dostala, řízení ukončili s tím, že jsem prokázala, že jsem nevinná, že jsem nic neudělala, že mi zapomněli sdělit, že mě vyhodili a místo mě tam vzali piráta za peníze. No a teď obdobná situace je pan premiér Fiala. Pan premiér Fiala do svého majetkového přiznání nepřiznal, že má peníze v kamperičce. Jak je možný, že s ním ministerstvo vnitra nezahájilo správní řízení jako se mnou? Mě chtěli dát 50 tisíc, to znamená, on tam byl 5 let, krát 50 tisíc, to je 250 tisíc. A prošlo se to nádherně. Takže pane Jirko Maso, jestli vás můžu poprosit, jděte po něm a ptejte se, jak je možný, že ministerstvo vnitra s ním nezahájilo stejný správní řízení jako se mnou a mě chtěli dát 50 tisíc, když jsem tam seděla zadarmo. Tak. Tečka. Nenechte, pásničku nechci. Nenechte prchlivost sloumat vaším majestátem. Mě to vadí. Mě prostě na všechny máte stejný bejč máte mít, ne? Tak jestliže po mně chtěli, aby jsem se vyvinila, já jsem se vyvinila a po něm nikdo nic nechce, proč mě nezahájí stejně jako se mnou ministerstvo vnitra správní řízení? Jo? Proč mu nedají pokutu? Proč se to přejde zase, protože to je premiér? No to se si nejde, ne? Všichni musíme podle zákona dokládat, ne? Ne? Jo, na co ty zákony děláme? Ale na mě nezvyšujte hlas. Ne, dobrý. Ale jdeme dál. Já se připravuju na úterý. Rozumím to jako harcvička. Romanu spíše je docela maso, když na mimořádné schůzi bude ministrovat Rakušan, co na stránkách ministra vnitra vyzývá k udávání v závorce dozimetr a šifrovaný mobil. Jurečka, co nabízel drž hubné Najmonovi Fiala, který spořil v kampeličce. A ještě to nepřiznal. Jo? A ještě to nepřiznal a vnitro s ním nezahájil správní řízení jako se mnou. No. Zuzana Veselá. A teďko nám ještě jezdí bez cenzury. Pojo. Takže my vlastně veřejně víme, že je cenzura, protože on když výjíždí, tak výjíždí bez cenzury. Ne? Takže no, to jenom když si chcete jít pokecat, tak budeme chodit bez cenzury. Tak si budeme chodit pokecat na jeho besady spolu, aby jsme věděli, že to je bez cenzury a že nám nic nehrozí. Jo. No, to je skvělý. Bereniko, kdo je pro vás horší, Pavel Rychetský nebo Petr Pavel? A nebuďte slušná, jste férová žena. Vaše příspěvky jsou patřičné. Souhlasím vše. No, já pro mě asi, no tak mi dáte výběr, teda jako to je. No, tak každý jako, má něco, no. No, ale ten Rychetský, ten aspoň chytrý chlap. Jo? No ne, tak prostě aspoň něco v tom. Jo, tak no, tam dokázal, musela jste si vybrat. Když to Petr Pavel, to je prostě, si myslím, že to je prázdná nádoba, no.
Josef Mezulian píše, obávám se, vidíte, jak to skáče, vidíte, mám potom, že pětikolka po neúspěchu ve volbách napíše zvací dopis pro spřátelenou americkou armádu, aby u nás potlačila proti liberální kontrarevoluci. Jako, že se vrátí 68. akorát z východu na západ. To snad ne. Ne z východu na západ? Ze západu na východ. No, z východu na západ, ne? V 68. byl zvací dopis na východ a teď by šel na západ. Jo, já si myslel, že přijde ta pomoc. Jo, tak. Tak, Bereniko, jste skvělá. Hlavně, jak školíte hladíka, píše Safix. No, to je taky strašný, no. A vy ho školíte? Ne, tak jako já si myslím, že si odborně povídáme, no. Akorát, že já mluvím a on mi říká úplně něco jiného, no. No, to je tam to taky. To je jako, znáte to, tak prostě. To je, když vedete s někým debatu a jeden je hluchý a druhý němej, no, nebo. A on je ministr taky, ministr, no. Životního prostředí, no. A to je životní prostředí, to je jedno, ne? No, tam je hodně peněz, jako jo? Pozor na, no co. Tam je strašně jako víc peněz. Než v těch brněnských bytech? No, to samozřejmě, jo? Ve Státním fondu životního prostředí tam máte miliardy, jako. No. Tak horší je Rychetský, to je jasný. Pávek je jen loutka, píše Kronstar. No, říkám, ten je chytrej, no, Rychetský, to je chytrej pán, no. No a ten nám zamotal hlavu s tím, ale všímáte si, jo, jak oni postupují na tom ústavním soudu, jako jedno se rozhodnou rychle, z něčeho, co se můžou rozhodnout rychle, tak se to táhne sakra dlouho, jo, že si prostě. No jasně, no. Je to takový zvláštní, no. Pojďte ještě, protože se blížíme, jo. Řekněte mi, jak očekáváte, že to v úterý dopadne? Bude nějaká revoluce, nebo bude nějaký šok? No. Myslím tu mimořádnou schůzi. No, tak hlavně já vůbec nechápu, proč je svolaná, že jo. Ale tak jako, víte, vždycky paní Pekarová Adamová nám to sčítává, že jo, kolik ty mimořádný schůze stojí a kolik bude stát tato sranda. Tak kdo by to, že by se to zaplatilo? No, očekáváte, že něco se, nebo hrozí z toho, že se to stane? Ale z toho nehrozí vůbec nic, teda aspoň pro nás z toho nehrozí nic. Jo. To je prostě, to je zase další dehonestace Babiše na základě nějakého soukromého e-mailu. Jo. To je o ničem, prostě, když jsme si to na začátku vysvětlili. Jo. To je prostě opravdu vyvolaný nějaký konflikt, z nějaký hysterie, která tady vznikla po těch 39%. Ale hlavně to, kdo to začal, tak je pan Lipavský. Že? Ten řekl v televizi, že Babiš je bezpečnostní riziko a o tam to všechno šlo. Jo? Kdyby to neřekl, nebyl by žádný soukromý e-mail, kde on chtěl pouze informace, aby mohl vystoupit na jednání a mohl si to tam s ním vyříkat, takže by nebylo nic. A byl by klid, jako. No, takže vlastně vy v úterý od té mimořádné schůze neočekáváte nic jiného? Ne, já očekávám, že my si tam řekneme všechny ty témata, nebo všechna ta témata, které jsme si my chtěli říct na těch mimořádných schůzích. A místo toho promluvil pár lidí, co má přednostní právo. Takže my tam otevřeme všechna témata. Samozřejmě dojde určitě k tomu, že si řekneme k tomu soukromému e-mailu, jestli se to dané slovo asi může říkat, nemůže, nebo respektive může psát, nemůže psát, že jo. Nevím, jestli někdo bude mít odvahu to tam vysknout, asi ne. Takže budeme tam dělat asi, já nevím, píp, nebo já nevím, co tam budeme dělat, ale v každém případě všichni, co tam budeme mluvit, tak si každý otevřeme to, co nás trápí, proč tam ty mimořádné schůze měly být, protože se ve své podstatě se nic neděje. Jako vemte si, že ty problémy tady jsou stále a nic se neděje. My tady řešíme soukromý e-mail. Jo, my tady neřešíme, teď, i když padají, jak říkají na burze, padají ceny elektřiny, ale ty lidi mají ty ceny vysoký stále, jo. Takže to máte tohle. Máte, zemědělci mají problémy. A takže každý má ten svůj obor, v kterým si myslím, že něco už dokázal, něco umí, rozumí tomu, tak každý bude mluvit v tom svým daném, no. Jo, ať, já nevím. Tady píše ještě Zuzana, no. Promo probilo taky zaschlý, Rychetský je mazaný. Je mazaný, no, říkám, ten je chytrej, ten je mazaný, když to Petr Pavel
to, ten se nechá vodit. No. Příliš času věnujete masu, škoda času. Mistr Holec se s ním nepáře, píše pan Válek. Tak paní Bereniko. Ale tak se zase já bych ráda na tu obhajobu pana Josefe. On mi nahrál a já jsem byla ráda, že jsem to třeba aspoň tady mohla říct, co jsem si užila s ministerstvem vnitra ohledně toho, že jsem neudělala nic špatně a zahájili se mnou správní řízení. A pan premiér 5 let to nepřiznal a nikdo s ním nic nezahájil. Jo. Takže zase jsem tady Jirkovi Masovi aspoň trošku objasnila, jak tady jsou ty dvojí metry. Že? Mám pro vás dary na závěr. Krásný. Pleteme si. No vy to znáte. Pleteme si CZ, no, já jsem ale podívejte na ten vzorek. Jsem tam s váma vždycky. Já tam někdy vidím, vy i donejtík někdy pošlete. No, no jak někdy vždycky pošlu. Vždy, skoro vždycky. No, no. A podívejte se, jak to je krásný ten, z toho budete mít čapku nebo něco. To vám manžel uplete. No jistě. Tak s tím počítejte, že uplete. Kafíčko od Grand Café, to je fakt dobrý. Je výborný. Já vím, že jste už... A samozřejmě manérky. Dobro, tak snídaní, nejsou tam žádný... Pro manžela. Nějaká kalorie pro tam je. Pro cukrovkáře. Ani to nebudu číst, ty kalorie. Na druhou stranu je tam málo soli, píšou. Žádná celá 0,2 gramů. Dobre, to je krásný. Sůl váže vodu. To všechno. Takže žádný, že budeme tloustnout a vás vázat na sebe vodu. Všechno tady máte v krásné šmudotašce, kterou to jsem já navrhnu. No. A Karla Barková píše ještě, paní Bereniko, představte si, že kdyby nějakým vyšším principem mravním někdo v Poslanecké sněmovně zasáhl a všichni by museli říkat jen pravdu. Jak to by bylo ticho. Řekl můj otec, to by bylo žrádlo. To by bylo ticho. Já dodávám a těch bezpečnostních rizik. No, vidíte. Těším se na příště. Já taky. Podívejte se, jak nám to uteklo. 22 hodin, 22 minut. Přátelé, a přitom jsme toho ještě toho máme, co říct? No nebojte se, na to dojde zase. No jasně. Nemůžeme všechno vystřílet hned. Posílám tady do chatu odkaz na nový deníček. Ve 22.30 je premiéra. Tak vezmu si tušku papír, budu dělat docházku. Vy jste něco jako paní Nerudová, jo? Ta má taky ten černý deníček, ne? Co jste řekla? Ne, tak já se jenom ptám. Že jsem něco jako paní Nerudová? Ne, tak jako, že taky máte deníček, jako můj deníček, tak ona taky má ten svůj černý deníček a bez něj nevyjede. A když vyjede bez deníčku, vy jste řekla, že já jsem jako Nerudová. Bez deníčku, tak to z ní vůbec nevypadne. Jako. Pošetilost. Ve zněti nahých těl ráno lásky plně onanuješ. Ajejej. No už je po 20. Čtu to dobře. No, je to onanuješ, no vlastně. Onanuješ, no co je na tom? No ale tak je po 22. hodině a napsal to europoslanec Zdechovský, tak to musí být jako... Onanista Zdechovský. To je prostě hodnotový. Pošetilý amore. Hodnotový. Ztrácíš se. No tak už to... No to já jsem to zrovna tam docela sahnul. Těším se na příště, paní Bereniko, budu to sledovat v úterý. No, já taky. Já se pokusím i zapojit, až otevřu rozpravu. Jo, to já vám pak napíšu, jak se mi to líbilo. Těším se na příště. Přátelé, deníček je 22.30, pro jistotu, aby to nikdo neminul. Budu dělat docházku, jo. Kdo tam nebude, bude pokáraný. Děkuju a naschledanou. Naschledanou. Poslední dvě slova. Dobrou noc. Dobrou noc.